U dnešního videa dneska si ukážu, co jsem si koupil vázat fishingu. Fakt byly tam na mě moc hodný, vydrželi tam se mnou vybírat nástroje, jsem si kupoval, díval jsem se na prut na sumce a takhle. A dneska si ukážem, jak navázat jigovku, jak navázat klidně wobblera nebo cokoliv a karabinku a jak napíchnout gumu. Takže dneska se ukážeme si, co jsem si tam koupil. Koupil jsem takového plopra 3D, jako zkusím s ním chytat štiky a možná i nějakého sandátka většího. A potom jsem tady koupil ty karabinky. Mám tady jigovku, jak si ukážu, a tu a gumovou nástroj. Možná ta jigovka je moc velká na to, ale to jsem nenašel, jsem tady doma menší, takže ukážu si jak na to. Takže mám tady jigovku a gumu a teď jak si to napíchnem. Takhle si to naměřím, dám se takhle tady klidně 2 prsty, takhle si to tady označím, aby jsem věděl, kde to mám, takhle si to tady trochu roztrhnu. Teď tady to začnu jíst takhle, aby to bylo obráceně, ta jigovka. Teď to vedu a až tady vidím háček takhle vylezat, tady u toho, tak si takhle napíchnu. A mám napíchnout to, jenom by jsem to mohl dát trochu. Takhle si to upravím a mám to. Můžu ukázat, jak to navázat. Mám tady jenom šňůru, aby jsem vám to ukázal. A tu návnadu, jak jsme si teď napichovali. Takže prostrčím toto tím očkem, mám to takhle. Někdo dělá, že to prostrčí 2krát, tak klidně můžeme 2krát to prostrčit. A klidně jednou. Teďkon, tak takhle mám, tak já si takhle tady chytám. Teďkon začnu obmotávat, třeba 5krát, 3, 4, 5. Teďkon, jak to mám, tak tady jak mám to oko, jak mi tady vzniklo, tak si to prostažím a utáhnu. A to je všechno. Tak to máme, jenom si to tady ustříhnu. Nechte tady kousek to, aby tady byl kousek vidět konec, aby kdyby ryba z toho chtěla dotáhnout, tak ať se to dotáhne. Máme navázáno. Čau lidi, uvidíme se u příštího videa, tak zatím čau.